můžeš vrátit čas, chtěl bys šlápnout na pedál, ve vší tý rychlosti si promyslet, co bude dál, co bylo, nebude a co bude toť otázka. Chtěl bys šlápnout na pedál, ve vší tý rychlosti si promyslet, co bude dál. Thank you.
Vystoupíme si, vezmeme si vysílačky a dáme závěrečné slovo.